Pavel Hobza, Ústav organické chemie a biochemie, distinguished profesor na ústavu a oborem je teoretická kvantová výpočetní chemie. Je to součást kultury. Nemůže existovat národ, který chce být v evropském a světovém kontextu, který nemá vlastní vědu. Tak jak patří do kultury divadlo a poezie, tak samozřejmě tam patří věda, to je první. To druhé je, věda vychovává mladé pracovníky, ale nejenom pro vědu, ale také pro uplatnění v jiných oborech. Ten nejvyšší vědecký titul, který získáte, to PhD, to ale nutně neznamená, že on bude pokračovat v té vědě tam, kde je, ale získá schopnosti samostatně myslet, samostatně přemýšlet a analyzovat. Od nás mnoho lidí skončilo v bankách, skončilo na vedoucích pozicích průmyslu, mají vědeckou hodnost, ale naučili se samostatnému myšlení. To je to, co věda dává, a to je velmi důležité.